vás zdravím, jmenuji se Michal a tohle je Ranč Diablo. Rád bych vás tady provedl. Toto je můj nový vůz. A toto je naša Nelinka. Naše sluníčko. Vodná, ne. Tady přesto skáčou. Tak, toto je ponožka, protože má ponožku a mně se to tak líbilo. Tak si mi dal jméno ponožka. Tady je můj Theodor. Tam to se radši neptejte, to radši vidět nechcete. Jestli jo, to napište do komentářů a já vám řeknu jeho jméno. Myslím, že to vědět nebudete chtít. Vzadu, tam ten, to je Nike, šedák a vzadu je Sam. Malé stolice. Tady to zase se sfláká, takže jako dělejme pořádně, máte tady svítíko. Tak. Tady je můj Jack. Takže na něj neskočím. Jo, počkejte, už to sorry. Tak chytnu se tě a jdem. Tak jo. Dojeli jsme až ke stáži druhým koním. Je jich tady celkem 11, pardon. Tak otevřu dveře. Vstupte. Takže tady je Gogo. Je celkem tma, tak vám asi neukážu pořádně. To je Monika, má fialové vlasy. Monika myslí, že ho zabije. Tady je Bonnie. Phil. A Dancy. Oblíbená. Pěkná holčička. Pak tam vzadu máme sedla, uzdy, naše výhry, které vyhráli. A tak je to asi celé, co se vám mohl ukázat. Víc už tady toho nemám. No mám, ale to bych vám chtěl ukázat až zase v dalším díle. Tak vás prosím, abyste se na to podívali. Dejte mu. OK. Zvedněte palec. OK. Tak já vám zase děkuji, že jste se podívali na Ranč Diablo. Tak jo, to je vše. Odjedu do západu slunce. Naschledanou. Mějte se.